Ranní káva – obvyklý rituál, ale může skrývat nebezpečí. Více než 60% milovníků kávy zažívá poruchy srdečního rytmu. Důvodem není jen stres. Staré rady ohledně konzumace kávy při arytmii jsou zastaralé. Pojďme zjistit, proč nefungují a jak pít oblíbený nápoj bez škody. Miliony lidí pijí kávu denně pro povzbuzení a sílu. Obavy z vlivu kávy na kardiovaskulární systém však přetrvávají. Rozšířené přesvědčení, že káva vyvolává arytmii, mnohé odradilo od tohoto nápoje. Moderní vědecké výzkumy mění naše chápání souvislosti mezi kávou a srdcem. Stará doporučení, založená na zastaralých datech, již neodpovídají aktuálním vědeckým závěrům. V této kapitole se podíváme na to, proč tato dřívější doporučení ztratila svou aktuálnost. Prozkoumáme vědecké objevy, které přehodnotily pohled na účinky kofeinu na kardiovaskulární systém. Podělím se o informace, jak si vychutnat kávu, aniž bych ohrozil zdraví svého srdce. Je to důležitý krok k zdravějšímu životnímu stylu. Aně je 35 let. Najednou se jí rozbušilo srdce, objevila se lehká závrať. Lékaři to spojili s kofeinem a doporučili omezit se na 1 šálek kávy denně. Příznaky přetrvávaly, občas se zhoršily. Anna pociťovala, jak jí srdce vynechává rytmus. Byl to signál těla. Nejasná dušnost se objevovala po procházkách. Večer přicházela úzkost. Přibližně 45% lidí tyto signály ignoruje. Poruchy přičítají únavě. To je už problém. Studie z roku 2023 ukázala, 70% zdravých lidí konzumovalo do 300 mg kofeinu denně. Jejich srdce bylo pravidelně. Proč se staré rady ukázaly jako neúčinné? Příčina spočívá v dlouhodobém ignorování poruch. Je to jako neviditelná trhlina ve zdi. Postupem času roste. Takové ignorování může vést k fibrilaci síní. Možné je chronické srdeční selhání. Zvyšuje se riziko mrtvice. Káva je často vnímaná jako nepřítel, ale situace je složitější. Tělo se dokáže adaptovat. Hlavní je naučit se rozumět jeho signálům. Moderní věda ukazuje, staré představy o kofeinu jsou zastaralé. Káva může koexistovat se zdravým srdcem. V této kapitole se dozvíme, proč jsou stará doporučení neaktuální. Naučíme se rozpoznávat signály srdce. Budeme žít bez zbytečných obav. Kofein blokuje adenozinové receptory. To ovlivňuje vodivost srdečního svalu. Kofein mění metabolismus vápníku v buňkách. Většina organismů se časem adaptuje. U některých lidí se objevují problémy kvůli pomalému metabolismu kofeinu. To je geneticky dáno. Nosiči určitých variant genů CY1A2-1F zpracovávají kofein pomaleji. Jejich srdce se stává citlivějším. Nízká hladina hořčíku a draslíku zvyšuje zranitelnost srdečního svalu. Za těchto podmínek může umírněné množství kávy vyvolat poruchu. To potvrzují studie z roku 2023. Mýtus, že každý šálek kávy způsobuje arytmii, není platný. Většina srdcí se úspěšně adaptuje. Umírněná konzumace kávy je bezpečná. Mýtus, že káva bez kofeinu je neškodná, není zcela pravdivý. Obsahuje jiné alkaloidy. Mají menší vliv na organismus. Studie z roku 2022 odhalila souvislost s genetikou. U lidí s polymorfismem CY1A2-1F pomalý metabolismus kofeinu zesiluje projevy arytmie. Srdce má schopnost adaptace, vyžaduje šetrné zacházení. Kofein je jedním z mnoha faktorů. Je důležité zohlednit jeho vliv v komplexu. Vidíme povrchní projevy a domníváme se, že příčinou je káva. Kořeny problému mohou být hlubší. Vliv kávy na srdce je složité téma. Staré představy jsou často mylné. Moderní věda nabízí nové odpovědi. To pomáhá lépe porozumět tělu. Učíme se naslouchat signálům těla. To je klíč ke zdraví. Káva může být součástí života. Důležité je dodržovat míru a chápat individuální zvláštnosti.
Dále prozkoumáme další aspekty podpory zdraví srdce. Pokud srdce selhává, nevzdávejte se kávy. Příčina může být hlubší. Pro podporu srdečního svalu jsou důležité hořčík a draslík. Citrát hořečnatý 400 mg denně zklidní srdeční rytmus, snižuje reakci na stimulanty. Draslík 200 až 400 mg denně normalizuje elektrickou aktivitu myokardu. Omezte cukr a jednoduché sacharidy. Zhoršují problémy se srdečním rytmem. Pravidelná aktivita, chůze, tanec, plavání posiluje srdce. Věnujte se jí minimálně 150 minut týdně. Pijte kávu nejpozději 2–3 hodiny před spaním, to zlepší spánek. Sníží se zátěž na srdce. Kvalitní spánek je základem klidné práce srdce. Zvyšte příjem zeleniny a ovoce. Jsou přírodním zdrojem draslíku a hořčíku. To přispívá k rovnováze v organismu. Káva před tréninkem je pro většinu lidí v pořádku. Při nestabilním srdci se jí vyhněte 1 až 2 hodiny před zátěží. Bezpečné množství kávy je individuální. Pro mnohé není problém až 4 šálky espressa denně. Naslouchejte svému tělu. Pokud káva nevyhovuje, zvolte čekanku. Neobsahuje kofein. Čekanka má blahodárný vliv na trávení. Bylinné čaje, heřmánek, máta, meduňka jsou dobrou volbou. Přispívají k večernímu uvolnění. Náhlé vysazení kávy může způsobit bolesti hlavy a únavu. Při silné bolesti na hrudi, dušnosti nebo ztrátě vědomí vyhledejte pomoc. Pokud se záchvaty arytmie zhoršují, i při omezení kávy poraďte se s odborníkem. Začněte den sklenicí vody a snídaní s banánem pro doplnění draslíku. Po snídani, pokud nejsou kontraindikace, jsou povoleny 1 až 2 šálky kávy. Během dne jeste zeleninu a ořechy. Večer si dejte lehkou večeři a bylinkový čaj. Během týdne dodržujte plán. O víkendu přidejte procházku. Analyzujte své pocity po kávě. Testy. Klidová tepová frekvence 60 až 100 tepů za minutu. Nárůst pulzu po zátěži o 20 až 30% je dobrým ukazatelem. Posuďte kvalitu spánku. Vyhněte se kávě na lačno. Při nepříjemných pocitech snižte dávku. Vytvořte si seznam pro sebekontrolu. Puls, pocity v hrudi, energie, spánek. Kontrolujte denně. Vytvořte si seznam stravování. Zelenina, ovoce, cukr, káva. Analyzujte týdně. Káva ovlivňuje srdeční rytmus individuálně. Záleží na genetice, hořčíku a draslíku. Dříve se káva doporučovala vyloučit. Nyní je hlavní umírněnost. Pochopení vlastního těla je důležitější. Vyvážená strava a zdravý životní styl jsou základem zdraví. Umožňují vám vychutnávat si kávu bez obav. V příštím vydání probereme vliv spánku na srdce.